Kde je naštvaná panda? Ten je za kamerou. Co? Někdo se ptá, kde seš? No tady, kde bych byl. A kde mám to kafe? Už se nese. Ne. Ježiši, pracovat s nima je nadlidský úkol. Hokej nebo fotbal? Badminton. Proč ti vadí vapík? Protože to ničí zdraví. No jinak poprosím tady tyhle 2 vodky a krábu Malborek, díky. Jak jsi vybral svoji postavičku? Popravdě jsem nechtěl kreslit detaily, ani oblečení, ani vlasy. Vlastně jsem nechtěl používat ani barvy. Celkově se mi nechtělo vůbec nic, tak z toho zbyl panáček. Nejhorší věc, kterou si kdy jedl. Pamatuju si, že jsem jednou omylem snědl mýdlo. V Praze v obchoďáku rozdávali vzorky a já jsem si z nějakého důvodu myslel, že to jsou gumový bonbony a bylo to mýdlo. Nedoporučuju. Máš Instagram? Ne. Jakou chuť má fialová? Borůvkovou. Kdyby si musel dát kérku, co by to bylo a kde? Přemýšlel jsem nad tím. Enormního čínského draka přes záda, ramena a až po cecky. A pokud něco malého, tak jenom hlavu panáčka. Co posloucháš? Problémy ostatních. Oblíbený Pokémon? Jednoznačně Dialga. Kolik jsi měl vztahů? Jenom pár. Jakou barvu má tvůj gauč? Šedou. Taky co to je za otázku? Kolik máš doma skleníček? 2? Asi, pro mě a pro hosta. Random otázka. Hej ne, dobře, slabý dneska, dám vám ještě 1 šanci, takže běžte na Instagram a pište tam otázky. A co my už máme padla? Ne. Já se k těm reakcím nikdy nedostanu, boha.